Takže máme poslední startující této soutěže, kterou je dvojice Martišová Eva Kacíryho ze Střední zemědělské školy Olomouc. A zároveň na druhém obdélníku to bude Milčická Lucie u Masel Dolas, taktéž Střední škola zemědělská zahradnická Olomouc. Pracovním plusem chodce na pravou ruku. To je pozbuzovatelka. Na tu čepičku. Co jsi sundal?